3 z rohu. Ve hlavu, to je výkaz Lince Králové v této ligové sezóně. Excenter na úplně volného Kučeru, propadnutý balon se dostává za záda Sváčka. Hradec vede 1-0. To se také proti. Teď ale pozor, Van Buren za zády. Brněnských obránců navádí si to na střelu, přehodil Sváčka 2-0. Van Buren hradeckým hrdinou. Trénovali domácí závodník. Rakouska, Velika a Limánská. Vychází tahle podměněna. Buren to vyřešil velmi dobře, nebylo to úplně jednoduché. Víc samozřejmě, ještě se tam kontroluje z hlediska potenciálního offsideu, ale to je ruka. A zase neúnavný Van Buren. Souboj se Sváčkem, ten úplně netrefil balón. Van Buren uklízí do branky 3-0, hotovo, hat-trick.